Vítejte na stránkách skytrener.cz. Jmenuji se Petr Sedláček a mou prací je pomáhat lidem dosahovat jejich cílů, aby se cítili v životě šťastnější, zdravější a získali tak víc energie do života. Pokud hledáte cestu, jak zhubnout nebo nabrat svaly, tak jste na tom správném místě. Mám pro vás ale na začátek otázku. Proč si myslíte, že 90% lidí cvičením nedosáhne žádných výsledků? Chtěl bych vám ukázat 4 chyby, které se dopouští každý začátečník, ale i člověk, který cvičí i delší dobu. První chybou je, že každý cvičení není pro každýho. Tady na názorném příkladu bych vám chtěl ukázat vlastně jednu disbalanci, kterou člověk může mít a vlastně díky ní potom může mít spoustu problémů v tom cvičení. Spousta žen začíná cvičit dřepy, aby měly krásné nohy. A pokud máte takhle pěkně klenutý, propadlý záda, vlastně těma dřepama si můžete víc ublížit, než si vlastně ty nohy posílit. Takže první, co je důležité, naučit se v tyhle základní neutrální pozici srovnat ty záda. Takže srovnáme si ty záda, srovnáme si, aby jsme měli ty záda v rovině. A teď co je důležité, aby to takhle zůstalo. Posílit ty břišní svaly a potom teprve zase začít dělat ty dřepy. Ale můžeme vlastně začít ten cvik třeba dělat i s odlehčením tím, že použijeme míč a začneme ty dřepy dělat s oporou zád. V dalším vlastně cviku vám to přesně všechno ukážu. Tak, na tomhle cviku si ukážeme, jak správně posilovat nohy, aby vlastně jsme chránili ty záda. Takže Lucinka nám to ukáže, tak pojď. Takže co je důležitý? Mít tu oporu toho míče, opřít si ho o zeď a dělat ty dřepíky s tou oporou, jo? Díky tomu vlastně fixujete tu páteř a nemůže tam potom dojít k nějakému přetížení ty bederky. Jo? Samozřejmě důležitý, jak jsem říkal, posilovat ty břišní svaly, aby jsme to vyrovnali. Tak, já děkuju. Druhou chybou je, že cvičit bez stravovacího plánu na míru je to samé jako jezdit autem na vodu. To je snad jasný, ne? Nežer to. Většina lidí začíná cvičit, ale cvičí bez jakýhokoliv stravovacího plánu. Je to podobné, jako byste měli benzínový auto, ale do něj nekvalitní naftu nebo nekvalitní vlastně benzín. Auto by asi možná jelo nebo vůbec nejelo a ten jako výsledek by stál asi za prd, že jo. A to samé je, když vlastně cvičíte bez stravovacího plánu. Pokud chcete zhubnout nebo nabrat svaly a do toho těla nedáváte ty správné živiny, výsledek bude stát za prd nebo vlastně nebude vůbec žádný. Takže vždycky je důležité mít ten správný stravovací plán a ideálně na míru. Třetí chybou je, že pokud neodpočíváte, nemůžete dosáhnout žádných výsledků. Většina lidí se domnívá, že cvičením nebo posilováním to tělo posiluje, ale to je největší mýtus. Ve skutečnosti tělo posilujete ve chvíli, kdy takhle odpočíváte, jako ta Lucinka, jo? A v tu chvíli vlastně to tělo posílíte, protože ono v té regeneraci, ono není hloupý, ono ví, že příště ho zase budete mučit v ty posilovně a ono se na to připraví. To znamená, že ty svaly, které jste mu ty posilovně jakoby poničili, jo, tak tím cvičením, tak ono to je opraví, ale protože ví, že příště zase budete to tělo mučit, tak si vytvoří tu jakoby superkompenzaci a ten sval buď to naroste, anebo zvýší se v něm ta síla. Takže tím odpočinkem vlastně ve skutečnosti vy posilujete. Čtvrtou chybou je, že pokud cvičíte bez zpětné vazby, nemůžete dělat ty věci správně. Co to děláš? Dělej to správně. Vidíte. Vždycky je důležité mít s sebou nějakého sparring partnera a nebo mít s sebou trenéra, který vám dá tu zpětnou vazbu. Protože pokud cvičíte bez ty zpětné vazby, děláte chyby. A ty chyby děláte přirozeně, protože tělo se vlastně snaží vyhovět a snaží fixovat, když už nemůžete. A ten sparring partner nebo ten trenér vám vždycky dodá tu zpětnou vazbu, abyste ten cvik prováděli správně. A pokud ho provádíte správně, dosáhnete těch výsledků, které očekáváte. Pokud ne, vytvoříte si svalový disbalance a vlastně nebo nezískáte vůbec žádný pokrok. Jo? Takže vždycky je důležitá ta zpětná vazba. No teda. Pokud tě tohle video zaujalo, tak si vedle videa stáhni e-book, kde se dozvíš víc, zjistíš, jak být fit a jak správně cvičit a jak ty věci dělat prostě efektivně. A nebo se rovnou přihláš na ukázkovou lekci zdarma,
kde vlastně zjistíš, jak vlastně probíhá takový Skype trénink s trenérem a můžeš si to vlastně vyzkoušet všechno sám a zjistit, jak ty věci dělat správně. Takže se těším na tebe a měj se zatím krásně. Ahoj!